Tak jo, hele, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího vlogísku. Dneska řeknu jenom to, že jsem to velice přetáhnul se streamem. Pomáhal jsem nastavit Kari stream. Dneska prostě přišla domů, byla u babičky na návštěvě, přišla domů a úplně, že si založila Twitch, jo. Dneska jsem byl tady venku s kámošem, přišel jsem domů a ona, že já jsem si založila Twitch, pomůžeš mi nastavit stream? Tak jsme to teda nastavovali, samozřejmě vlastně celý pod znova, že jo. Nastavili jsme to, ona si zapla streameček a asi půl hodinky na to já jsem si ho zapnul. S tím, že jsem ho zapl nějak kolem půlnoci, vypl jsem ho teďka a v aktuální chvíli je 3:45 ráno, dámy a pánové. Jsem absolutně vyplej, jsem chcíplej, bolí mě záda, nejde mi dejchat, ty vole, jdu si lehnout, ale jako dneska to byl úžasný den. Jo, dodělal jsem to videjko, takže vyšly ty mystery boxy, pak jsem teda šel s kámošem ven, pak jsem přišel domů, že jo, pomohl Kari s Twitchem, pak jsem šel sám streamovat na Twitchi a bylo to zase superácký, takže zítra jdeme zas. No ale jelikož zítra chci taky vydat videjko a jsou 4 ráno, tak jdu asi spinkat, hele. Fakt, hele, dneska se moc omlouvám, že dayblog je takovej na prd, tak nějak jsem zapomněl dokumentovat skrz celý den a jo. Není mi fakt dobře, ty vole, nejde mi dejchat pomalu a strašně mě buší srdce, takže jo, jdu spát radši, hele. Takže se uvidíme zítra na vás budu myslet, abych se vám ozval nějak normálně, takže se zatím mějte krásně a čahoj.